Ne, ty si do nás vůbec montuješ? Montuješ se já do tebe stačku, když něco to? Jo, jo, já jsem se zvedla. Jo. Já jsem se zvedla. Pojďte do nich! Pojď tam rychlejš! Čau, Romane. Čau. Pojďte to, pojďte ven! Jsme na to, co posouval.
Doplníme to. Měl by to. Už jsme na to, to končí tak. Hej, jezdí ale! Neměl. Já chci taky, ale navrátí ho. Nějakého černochrám šikovního. Těžko ještě první vyhráli. Jo, to určitě. Ale třeba to bude dobrý. Budeš to mít jako musíš to do ničeho, ty to sice stáneš a musíš to něčím zpracovat, ono se tě nebude vždy moc problém. Víš? I ty kamery určitě musel být CDčko s programem, Radko. Yeah.
Pojďte, jdeme. Vytáhni to! Doplňte! A vyskočil hlavou z rohu. Nebo dvou hrou ženský? Já volám to nevím.
Já to mám u baráku, tak já se tam půjdu podívat. Protože říkám, že máte obrovský v tomhle zkušenosti, jako to je. Proto má celý brát, protože až ve 14. Já to slyšel, no, že prý. A taky jsem slyšel, pane Haliba, že ten hřebík jako... Je tam samý. A nebejt zimy, tak jí dostali ten. Já právě nevím, který, jaké tam byly ty... Tam se mnoho slovy, ale Thank you.
Pojď ven, pojďte ven! Dáš ho, zrychlejte to! Daj tam pořádně do toho. Derby, víš, na chalupech ženský, Sparta Slavia. Bude legrace. Ahoj. Jdem, pojď, Jonas, Andrej, sám.
Neutíkej od... Thank you.
Ty nevezmeš, nevezme ten balón. A vejte prostřed. Ty balón, neotáčejte se. Kutí, pojďte. Konané, vaša kára. Tam, pojď, pojď.
Adamčo! Dominikre! Pojď, Jiří, pojď, dej mu tam tělo. Tělo mu tam dej, tělo no, pojď. Dáme, dáme, pojďte. Kročku pro balón. Pojďte. Jdeme!
Jdeme! Co? Já se startuju.
mu tam dělo? Jsou bojiví. Určitě. A jezdí tramvaj. Já vím, že jezdí do školy tou autobusem. Pojď, pojď. Dáme goly.